Je tady vtipný dotaz od pána z rohlíku, tady co prodává. Kdy bude na Elektrofestu Cybertruck, u kterého nedávno samozřejmě stál osobně Ondřej a natáčeli video? Hele, to se ptáš jako dobře, ale špatného člověka. Ale já myslím, že příští rok tady určitě bude. Fakt? Jo, tak normálně schválíme evropskou legislativu, všechno uděláme. Ne, dva, jo. Vytvátek i nepředu. On už je koupený, jo. Někde v Německu jsem slyšel. Ne, v Americe. Jo, to on už je koupený, akorát se jako řeší logistika, jako nestihlo se to dovíst sem. Takže jako plán byl, že se to mělo stihnout. Jo, takhle, myslíš jako tady... Elektrokoloběžkách pěkně na dopravním hřišti konat a v 17.30 se potom vyhodnotí. Jednu takovou společnou fotku. Prosím. A moc krát děkujeme Tomášovi, že si udělal čas, přijel a pokecal s náma. Tomáš, pozdáme a pánové. Děkuji, že jste drželi. Děkujeme. Jedineční. Stojíme, sedíme, ty sedíš, ty stojíš. Tak co mám dělat? Tak já budu tak napůl.